Mezera je rychlost. Kdo by to řekl? V animaci opravdu mezera má velký význam. Vemte si takový kolečko, který vystříhnete z papíru, položte si ho na plochu, vyfoťte, posuňte o 3 mm, zase vyfoťte a tak to udělejte třeba 20 fotek. Potom zanimujte a zjistíte, že ta mezera způsobila to, že se ten objekt, to kolečko posouvá po té ploše krásně pomalinku, že to není rychlý. No když chcete mít, aby se posunulo rychle, a chcete mít nějaký objekt, který se posune rychle, letí tam, letí zpátky, tak zase si vystřihneme kolečko, položíme na plochu a posuneme o centimetr. Pak zase vyfotíme, posuneme o centimetr a tak to zase uděláme třeba 20 fotek. Zanimujeme a teď si ty dva filmy porovnejte. Uvidíte, kde je malá mezera, tam je pohyb pomalý, plynulý, kde je velká mezera, tak tam je ten pohyb taky plynulý, ale je to takový frnk a je to pryč.